vítání. A takže, jak mě požádali zdejší pracovníci, mám dnes tady hovořit na téma na meziplanetárních trasách. Samozřejmě, kdybychom chtěli udělat jenom velice stručnou rekapitulaci nebo inventuru toho, co se pohybuje skutečně meziplanetárním prostorem v naší sluneční soustavě, tak by na to dnešní podvečer rozhodně nestačil. Samozřejmě většina těch těles, které byly od počátku kosmické éry vypuštěny na dráhy kolem Slunce, se už počítá na desítky. Vlastně první z nich byla ruská Luna 1, která byla sice původně zamýšlena jako impaktor na Měsíc, to znamená měla dopadnout na Měsíc jako první lidmi vyrobené těleso, ale díky chybě v práci nosné rakety minula těsně Měsíc a díky své rychlosti se dostala na meziplanetární dráhu. Dokonce je zajímavé, že v rámci projektu Apollo se na meziplanetární dráhy dostalo i několik posledních stupňů nosné rakety Saturn V. A jedna z nich, Saturn S4b, který vynesl na dráhu Měsíci Apollo 12, byla později objevena jako malá planetka a teprve dodatečně bylo zjištěno, že se nejedná o přirozené těleso, ale zřejmě o těleso pozemského původu vyrobené člověkem, které se pohybuje po dráze velice podobné dráze zemské, takže se na zhruba 12 let stalo jakousi velice vágně vázanou gravitačním polem Země oběžící naší planety. Ale opět se takovou souhrou gravitačních vlivů Měsíce a Slunce za několik let dostane opět na meziplanetární dráhu. Čtyři ze sond vypuštěných vnějším planetám se dnes vlastně blíží k hranicím heliosféry. To znamená k hranicím, kam sahá vliv slunečního větru a magnetického pole Slunce. To, aby opustili gravitační vliv Slunce, tedy vymanili se z přitažlivosti Slunce a dostali se skutečně do mezihvězdného prostoru, to bude trvat ještě řádově několik tisíc let. Ta heliosféra je vlastně takovým prostorem, který obklopuje naši sluneční soustavu a který vnitřek sluneční soustavy do jisté míry chrání podobným způsobem, jako magnetosféra Země chrání naši vlastní planetu před působením kosmického záření. Magnetické pole Slunce odstíňuje do jisté míry kosmické záření galaktického původu a to, co pronikne dovnitř, tak odstíní ještě tedy magnetické pole naší Země. Ale dnes se nebudeme bavit teda o těchto vzdálených poslech naší Země, ale zaměříme se pouze na čtyři kosmická tělesa putující sluneční soustavou, která buď byla vypuštěna v současné době, anebo která v současné době plní nejdůležitější úkoly na oběžných dráhách. Samozřejmě,
mohli bychom tady hovořit i o velice úspěšných misích robotů pohybujících se po povrchu planety Mars, ale to dneska taky nebudeme se tomu věnovat, ani družicím, které obíhají kolem Marsu a provádí jeho globální průzkum. V současné době nejzajímavější kosmickou sondou je podle mého názoru sonda Cassini. Byla vypuštěna v roce 1997 z Cape Canaveral, zatím vlastně ta v současné době nejsilnější americkou nosnou raketou Titan 4B Centaur. A tomu odpovídala i její hmotnost téměř 5¾ tuny. Je to poslední, nebo zatím poslední z planetárních sond, která patří do té třídy velkých sond. V té době, kdy startovala v roce 1997, už byl ražen nový program, který do jisté míry měl své mouchy a který byl vynucen finančními těžkostmi Národního úřadu pro letecký a kosmický prostor. Bylo to známé heslo rychleji, levněji, spolehlivěji, ale nakonec se ukázalo, že to moc spolehlivé nebylo, že to nebylo ani moc levné, ale vedlo to k tomu, že sondy, které následovaly po této sondě Cassini, patří do třídy, která je zhruba pětinásobně lehčí. Ta sonda byla vypuštěna planetě Saturn, ale neletěla k té planetě Saturn přímo, ale letěla po velice komplikované dráze, která využívala gravitačních manévrů v okolí ostatních planet. Dvakrát proletěla kolem Venuše, jednou proletěla kolem Země, vrátila se k ní a nakonec proletěla kolem Jupiteru a teprve odtamtud pokračovala k Saturnu. Proč byla tato dráha tak komplikovaná? Bylo to právě z toho důvodu, že ta hmotnost té sondy byla toho 5¾ tuny a výkon té nejsilnější rakety, kterou měli Američané k dispozici, nestačila k tomu, aby byla vypuštěna na rozumně rychlou dráhu přímo planetě Saturn. Ty průlety kolem těch planet, které Američané nebo v angličtině se nazývají swing-by, se obvykle u nás nazývají gravitační manévry. Při těchto gravitačních manévrech ta sonda získává dodatečnou rychlost, dodatečnou kinetickou energii, která jí urychlí k tomu, aby mohla dosáhnout toho vzdáleného cíle podstatně rychleji. Tohle to je malůvka, taková schematická malůvka té sondy Cassini. Na té sondě, jako na všech sondách vyslaných vzdáleným planetám, je charakteristické to, že jim chybí panely slunečních baterií. Protože v té vzdálenosti Jupiteru nebo Saturnu je už intenzita slunečního záření natolik malá, že ty panely slunečních baterií, aby mohly zásobovat svoji energii přístroje sondy, musely být neúnosně velké. Proto jsou tyto sondy vybavovány nukleárními zdroji elektrické energie, konkrétně tedy v tomto případě radioizotopovými termoelektrickými bateriemi RTG. To jsou ty válečky, které jsou na tom spodním okraji toho obrázku a nad nimi jsou takové
půlválcové štíty. Ty radioizotopové baterie pracují tím způsobem, že uvnitř je slinutý kysličník nebo oxid plutoničitý, což je vlastně taková keramická látka naprosto nerozpustná ve vodě, v kterých probíhá normální radioaktivní rozpad. Nikoli štětná reakce, ale normální radioaktivní rozpad. Při tom radioaktivním rozpadu to plutonia, kdy jsou vyzařovány paprsky alfa, což je velice zhodné, protože paprsky alfa vám nastaví v podstatě list papíru, takže přes tu konstrukci toho generátoru nepronikne ven vůbec žádné záření. Ale samozřejmě se přitom vyvíjí teplo. Toto teplo je přeměňováno polovodičovými termočlánky na stejnosměrný elektrický proud. A odpadní teplo je vyzařováno z povrchu těch radioizotopových baterií do prostoru. Z toho důvodu jsou tam ty štíty nahoře, aby to tepelné záření neovlivňovalo práci přístrojů té sondy. Samozřejmě po jisté době se při tom radioaktivním rozpadu vytváří další rozpadové produkty, které už nejsou čistými alfa zářiči, ale některé jsou tam potom gamma zářiče, a tím, jak postupně roste koncentrace těch produktů toho rozpadu, tak roste i teda to záření gamma, které samozřejmě proniká do toho okolí, ale největší dopad to má na ty vlastní termočlánky, ty polovodičové termočlánky, které stárnou, jsou poškozovány tím gamma zářením, a proto výkon těch radioizotopových baterií postupně klesá. Není to ani tak díky tomu, že by se rozpadalo, že by ubývalo to plutonium, protože jeho poločas jeho rozpadu se měří řádově tisících let, takže než by to kleslo na polovinu, tak už dávno prostě jako ta sonda zanikne, nebo tedy skončí svoji činnost z jiných důvodů. Ale díky tomu prostě slábne ten příkon, takže tím je omezen výkon nebo doba použitelnosti těch radioizotopových baterií. Mimochodem, kolem všech těch radioizotopových baterií bylo to jsou tyhle válečky, které byly i na těch předchozích sondách vypuštěných Jupiteru nebo k Saturnu, případně k oběma tedy těm planetám, bylo velice mnoho diskuzí, zejména mezi ochránci životního prostředí, kteří prohlašovali, že je to nebezpečné, prostě takový ty, kteří z principu bojují proti všem formám nukleárních zdrojů energie. Samozřejmě ty jejich námitky jsou víceméně liché. Takhle vypadá ta sonda v představě malíře. Tady ještě jednou. A tadyhle na tomhle obrázku si prosím vás všimněte tohodle takového nízkého kužele se zaoblenou špičkou. To je evropská sonda Hiken, která byla součástí té sondy, a zatímco vlastní sonda Cassini byla určena k tomu, aby se stala družicí planety Saturn, první umělou družicí této planety, tak sonda Hiken měla za úkol přistát na největším Saturnově měsíci, na měsíci Titan, jediném měsíci ve sluneční soustavě, který má hustou atmosféru.
Tady vidíte tu dráhu, kterou musela sonda vykonat mezi planetárním prostorem, než dorazila k planetě Saturn. Tady, v tomto bodě, se nacházela Země, i teda sonda, v okamžiku vypuštění té sondy. Ta sonda udělala vlastně 3/4 oběhu kolem Slunce. Proletěla kolem Venuše. Získala dodatečnou rychlost, takže vidíte, že se ta dráha roztáhla, že její afel, tedy nejvzdálenější bod od Slunce, se podstatně vzdálil. V tomto místě byl udělán korekční manévr tak, aby po dalším půloběhu kolem Slunce znova proletěla kolem planety Venuše. Od té planety Venuše se vrátila zpátky k planetě Zemi, která ji znova urychlila, dostala se na dráhu k Jupiteru, u Jupiteru byla znova urychlena a 1. července roku 2004, tedy loni, dosáhla oblasti planety Saturn. Teďko bych si dovolil tady ukázat jednu věc, která souvisí právě s tím gravitačním manévrem. Jak je možné, že sonda při tom průletu kolem planety najednou získá dodatečnou rychlost? Zdá se to trošičku jako na hlavu, protože byste si řekli, že tady musí zůstat zachována energie, platí zákon zachování energie, což je také pravda, protože to, že se ta sonda urychlí, jde na vrub toho, že se ta planeta zabrzdí. Ale protože kinetická energie se rovná 1/2 m krát v na druhou, tak velká změna rychlosti u malé hmoty té sondy vyvolá nepatrnou změnu rychlosti u té velké hmoty té planety. A proč to teda tak funguje? Ten princip je následující. Představte si, že ta sonda letí tímto směrem meziplanetárním prostorem. My si můžeme zjednodušit celou úlohu tak, že budeme popisovat dráhu té sondy meziplanetárním prostorem jako přibližně kuželosečku vzhledem k Slunci. Část té kuželosečky je tato čára. Tato částečná kružnice nám znázorňuje hranici sféry aktivity planety. To je pomyslná plocha, přibližně plocha kulová, na které můžeme provést transformaci popisu toho pohybu té sondy, tak, že uvnitř, kde převládá gravitační vliv té planety, budeme popisovat ten pohyb jako kuželosečku s ohniskem v těžišti planety. Ale abych to mohl udělat, tak v tomto okamžiku musím přepočítat dráhu, respektive rychlost té planety, tak rychlost té sondy na planetocentrickou. To znamená, od té heliocentrické rychlosti sondy, této V1, musím odečíst rychlost pohybu té planety, to je tohle, a dostanu vlastně rychlost, kterou se pohybuje ta sonda v určité planetě. Čili ta dráha kolem té planety, když jsem tu planetu jakoby zastavil, a považuji teď to za počátek souřadně, mi opíše takovouto hyperbolu. A protože tento bod a tento bod
je stejně vzdálen od středu planety, tak planetocentrická rychlost, velikost té planetocentrické rychlosti, která je tady V2, musí být identická jako V3, tady na tom výstupu z té sféry aktivity. A teď, abych dostal zase tu transformaci zpátky, protože opouštím tu sféru vlivu, gravitačního vlivu té planety a dostávám se do sféry vlivu Slunce, tak musím zase k tomu přičíst tu rychlost té planety, která se prakticky nezměnila za tu dobu toho průletu. Jo? A dostanu novou rychlost zase tím vektorovým složením. A jestliže to udělám tak, že přilítnu pod velkým úhlem v té rychlosti, ke směru rychlosti planety a vylétnu pod malým úhlem, tak se mi to složí jako větší rychlost. Kdybych naopak vlétnul tak, že bych proletěl tímto směrem, tak se mi to odečte, respektive při tom skládání se sníží ta rychlost a dostanu rychlost menší. Čili takovýmhle způsobem si mohu hrát v podstatě takový kulečník s těmi sondami, které mi odráží to gravitační pole té planety. Když bych celou tu dráhu si ukázal v heliocentrických souřadnicích, tak to, co mám nakresleno tady jako planetocentrické, tak tohle vypadá ta trajektorie vzhledem k Slunci. Za tu dobu, než mi proletí ta sonda tím tou sférou vlivu té příslušné planety, tak ta planeta se mi posune na své dráze o tuto trajektorii, tohle okamžité poloha planety v okamžiku toho největšího přiblížení, tohle poloha té planety v okamžiku, kdy ta sonda opouští sféru vlivu, tohle poloha planety v okamžiku, kdy do ní vlétá. A tadyhle ty jednotlivé čárečky mi ukazují, jak se měnila rychlost toho pohybu té sondy v rámci sluneční soustavy. Čili tímhle tím způsobem se hraje ten kulečník se sondami. Mimochodem, v současné době se chystá sonda Pluto Express, která by měla startovat počátkem příštího roku a měla by navštívit poslední dosud nenavštívenou planetu naší sluneční soustavy Pluto. A ta opět využije k urychlení té dráhy směrem Plutu gravitační působení Jupiteru. Pokud by se ale nestihlo to startovní okno v příštím roce, tak bohužel vzájemná poloha planet Pluto a Jupiter bude už natolik změněna, že v dalších desetiletích nebude šance na vypuštění sondy k Plutu tímto způsobem a doba letu se neúnosně protáhne. Tak. A teďko se podíváme na pár snímků, které udělala sonda Cassini v oblasti Saturnu. Tohle je záběr na atmosféru planety Saturn. Pardon. Tady záběr ze vzdálenosti 15,5 miliardy kilometrů. Prosím vás, já jsem tam v těch popiskách použil, abych nemusel psát 100 miliardy a miliony, tak jsem použil zkrátky GM a MM. GM jako gigametr, to znamená milion kilometrů, a MM jako megametr, čili 1000 kilometrů. No.
Tak a při tom přiblížování k Saturnu prolétla sonda Cassini kolem měsíce Febe, který se pohybuje velice daleko od té planety, a pořídila řadu snímků, detailních snímků tohoto nepravidelného měsíce, velice teda intenzivně pokrytého krátery. Další z měsíců je Japetus, který má velice teda výrazný kráter. Blbě na to vidím. Zajímavý snímek detailu prstenců té planety. Tady si všimněte to velice rychlé střídání a proměnné střídání těch světlých, to znamená hustých a tmavých, tedy řídkých oblastí prstenců, což je způsobeno gravitačním vlivem měsíců, takzvané rezonanční vlivy. Tohle je prstenec F a tady ta světlá skvrnka vlevo dole, to je jeden z takzvaných pastýřských měsíců Prometheus. To bylo ten název pastýřský měsíc, Shepherding Moon, byl ražen proto, že gravitační vliv měsíců, které obíhají těsně vně nebo uvnitř toho prstence, zajišťují, že částice prachu, které unikají v důsledku vzájemných srážek z prstenců, jsou tím gravitačním vlivem těchto měsíčků zaháněny zpátky do toho prstence, asi tak jako pastýřští psi zahánějí ovce do stáda, tak proto ten název. Tady známe Encovo dělení, to znamená mezera mezi prstenci, které, jak se ukázalo už tedy na snímcích z prvních sond Saturnu, není úplně prázdné, ale jsou v tom také tenké měsíce. Další snímek toho prstence F, ještě jednou prstenec F, Mimas ze vzdálenosti 1,7 milionů kilometrů. Tohle to jsou prstence v infračerveném spektrum nepravých barvách. Ty barvy odpovídají teplotě, to ještě víme. Tohle je nově objevený právě sondou Cassini, nově objevený prstenec v loňském roce. Tady ještě jednou ten týž prstenec. Tady Saturn, je to zase tedy v infračerveném záření, takže je tady zvýrazněná ten kontrast, který je způsoben tím, že je to děláno ve spektrální čáře metanu, takže tam, kde vlastně kde není vidět přes oblaka, která obsahují hlavně teda zmrzlý čpavek, zmrzlý amoniak, tak tam je to světlé a tam, kde to jde do té absorpce toho metanu, je to tmavé. Prometheus, to je zase ten pastýřský měsíc. Je to malinký měsíc, který má rozměr asi 11 km. Dione, Titan. Titan, jak jsem již říkal, má velice hustou atmosféru dusíku a metanu. Jeho povrch je zakryt mračny. Tady v nepravých barvách je to v ultrafialové oblasti. Všimněte si tam nahoře, na tom horním okraji, je vidět
je vidět taková vrstva oblaků ve vyšších vrstvách. Tady je detail toho předcházejícího snímku. Tady ještě jednou. Tohle je oblast, kde tedy měla přistát ta sonda Hajchel, ta skutečně přistála. Další zajímavý obrázek na závěr na prstence, měsíc Tethy, měsíc Rea, další Rea, Hyperion, Dione, detailní závěr na povrch měsíce Dione, složený většího počtu samostatných závěrů, měsíc Mimas proti disku planety, Japetus, ještě jednou Japetus, ještě jednou Japetus, detailní snímek. Na první pohled je člověk řekl, že je to měsíc náš. Tak, a teďko se vrátíme k té evropské sondě Hajchel. Startovala tady společně s tou sondou Cassini, byla tím přeletena z boku, a tohle je její vnitřní struktura. Samozřejmě, protože měla přistát na měsíci, který je kryt poměrně hustou atmosférou. Mimochodem, ta hustota té atmosféry je o třetinu větší než atmosféra na Zemi, tak proto musela být vybavena tepelným štítem. To je toto. Ten tepelný štít chránil sondu v průběhu sestupu atmosférou před aerodynamickým ohřevem a byl po tom prvním zbrždění odhozen. Ta vlastní sonda byla pak z toho štítu vytažena a sestupovala na padácích dolů. Tady máte výčet těch jednotlivých přístrojů, z nichž takový nejatraktivnější pro běžné publikum byla zřejmě ta sestupová kamera, která byla kombinovaná se spektrálním radiometrem, tedy pro měření intenzity dopadajícího nebo okolního záření. Dál byla sonda vybavena i reflektorem, který měl a který osvětlil místo přistání těsně před dosednutím na povrch. Plynový chromatograf, který měřil ve spojení s hmotnostním spektrometrem chemické složení atmosféry, lapač aerosolových částic, protože se vědělo už dříve, že tam jsou mraky, v kterých se očekávaly nějaké teda kapenky nebo pevné částice zmrzlého metanu, případně jiných složitějších organických látek. Zbarvení titanová disku ukazovala na to, že jsou tam poměrně složité organické látky, které zřejmě vznikají působením jednak ultrafialového slunečního záření a jednak pronikavé radiace v radiačních pásech Saturnu, protože Saturn stejně jako Jupiter a do jisté míry stejně jako Země má magnetické pole těch obřích planet je podstatně silnější než zemské. A díky existenci toho magnetického pole mají tyto obří planety podobně jako Země radiační pásy, ale díky tomu, že teda je silnější, je i intenzita nebo toky těch nabitých částic v těch radiačních pásech podstatně větší. A působením té kombinace toho pronikavého záření a ultrafialového záření dochází k tomu, že metán, který je obsažen v titanově atmosféře, se rozkládá a kromě toho, že tedy se rozkládá na uhlík a vodík, tak mohou vznikat i složitější organické látky, které dávají tomu měsíci takovou tu nažloutlou barvu. A úkolem toho Huygensu bylo provést tedy analýzu
těch částeček v těch pracích a zjišťovat to chemické složení. Bohužel zatím ještě definitivní výsledky z toho měření nebyly publikovány. Tohle je jeden z těch přístrojů, právě ten hmotnostní spektrometr. Dál pak tam byla celá souprava přístrojů, které měly studovat povrch toho měsíce. Tam šlo o to, že se předpokládalo, že na povrchu Titánu může existovat i moře. Samozřejmě ne moře vody, ale moře kapalných uhlovodíků, metanu, případně teda směsi metanu a etanu, díky těm nízkým teplotám, které tam panují. A proto nebylo zcela jasné, nebo nedalo se předem zjistit, zdali ta sonda přistane na pevnině, anebo na nějaké té kapalné ploše, můžu říct vodní ploše. V případě, že by přistála na té kapalině, tak by hrozilo velice rychlé podchlazení té sondy a velice krátká doba činnosti na povrchu. Jako optimální se předpokládalo, že by sonda mohla po přistání pracovat zhruba 30 minut, ale nakonec pracovala déle, skoro 3, a nejméně 3 hodiny, a spojení s ní bylo přerušeno proto, že sonda Cassini, která sloužila jako retranslátor, se dostala za obzor pozorováno z toho místa přistání. Mimochodem, s tím přenosem těch dat na mateřskou sondu bylo v průběhu letu několik velice dramatických zvratů. Co je Dopplerův efekt, asi všichni víte. Změna, zdánlivá změna frekvence signálu způsobená změnou rychlosti, relativní rychlosti vzdalování nebo přibližování přijímače od vysílače. V průběhu přistání sondy Huygens na měsíci Titan se samozřejmě dramaticky měnila vzájemná rychlost sondy Huygens a sondy Cassini. To bylo každému jasné už od samého počátku konstruování obou dvou sond. Ale a samozřejmě se s tím počítalo. To znamená, že ty přijímače na Cassini byly naprogramovány tak, že se automaticky dolaďovaly na nosnou frekvenci těch vysílačů. To bylo všechno v pořádku. Leč nikdo si neuvědomil jeden obrovský zádrhel. A sice nikomu nedošlo, že když mám na tu nosnou vlnu namodulován ten vlastní datový signál, všechno je dělané teda digitálně, to znamená, že tam jde vlastně o sled nějakých jedniček a nul. Takže stejně, jako se mi změní frekvence té nosné vlny, tak se mi vlastně změní i ta frekvence toho modulujícího signálu. To znamená jinými slovy, že se změní ty vzdálenosti těch jedniček a nul namodulovaných na té nosné vlně. A ta analýza toho signálu po přijetí tím přijímačem musí zohlednit i teda tu změnu frekvence toho digitálního datového signálu. Tohle zohledněno nebylo.
A ten dekodér tohle neuměl. Protože se to zjistilo v době, kdy už sonda byla na cestě mezi planetárním prostorem, tak se nedalo dělat nic v podstatě. Jenom změnit podmínky toho letu té sondy. Původní plán počítal s tím, že ta sonda, která bude navedena na oběžnou dráhu kolem planety, vypustí tu sondu hned na prvním oběhu. Ale ta dráha, eliptická dráha kolem té planety, měla hodně vysoké apocentrum. Proto rychlost, kterou prolétala ta sonda kolem Titánu, byla také velmi vysoká. Proto bylo rozhodnuto, a tím pádem byla i ta změna způsobená tím Dopplerovým efektem velmi velká. Původně tedy měla být navedena ta sonda Hajkem do Titánovy atmosféry už 27. listopadu roku 2004. Ale ten plán byl změněn tak, že celá ta operace se přesunula až na třetí oběh sondy Cassini kolem Saturnu. A mezi tím, jak vidíte, byla dramaticky ta dráha té sondy kolem planety snížená a tím pádem se snížila i rychlost, ta vzájemná rychlost a vzájemná hlavně změna rychlosti v průběhu přistávání té sondy Hajkem. Další věc, která se změnila, spočívala v tom, že původně měla sonda Cassini prolétat velmi blízko kolem Titánu v době měla prolítat velmi blízko, v řádově jenom několik tisíc kilometrů nad povrchem toho měsíce, což samozřejmě zase zvyšovalo tu vzájemnou relativní rychlost a i změnu té rychlosti v průběhu přistávacího manévru. Ten závěrečný pohyb po tom třetím oběhu kolem planety Saturn vypadal takto. V tomto místě když se ještě sonda vzdalovala od planety, byla sonda Hajkem oddělena od té sondy Cassini. To oddělení bylo zajištěno čistě jenom pružinovým mechanismem a obě dvě tělesa se vzdalovala od sebe rychlostí asi 30 cm za sekundu. Ten pružinový mechanismus současně zajistil, že celý ten nízký kužel té sondy Cassini se rozrotoval rychlostí asi 7 obrátek za minutu. Tato rotace zajistila nezbytnou stabilitu.
stabilitu té, toho, toho přistávacího pouzdra tak, aby vstoupilo správně orientováno do té atmosféry toho měsíce. V tomto okamžiku obě dvě sondy, jak Huygens, tak Cassini, byly na kolizním kurzu s měsícem Titan. To znamená, obě dvě by vlétly do atmosféry toho měsíce. To bylo 21 dní před plánovaným okamžikem vstupu do atmosféry. 17 dní před tím vstupem do atmosféry byl proveden úhybný manévr, kterým ta sonda Cassini se dostala na samostatnou dráhu, to udělala malinký úhybný manévr, takže už neletěla přímo k tomu měsíci, ale tak, aby ho minula přibližně ve vzdálenosti 60 000 km. Tohle je detailní záběr, jak letěla ta sonda Huygens a jak letěl ten vlastní Cassini. Tohle je dráha měsíce Titán, který letěl tímhle tím směrem. Tady v tomto okamžiku vstoupila sonda Huygens do atmosféry toho měsíce ve výšce 1270 km nad povrchem a ten Cassini byl v tomto okamžiku v tomto relativním této relativní poloze vůči té sondě. Tuhle dráhu proletěl Cassini, než se ten Huygens dostal na povrch měsíce. Vidíte, že ta doba toho sestupu trvala přibližně 2 a čtvrt hodiny. A zhruba když se nacházela v tomto místě, se dostala ta sonda Cassini do takové polohy, že z toho místa, kde ta sonda přistála, už nebylo možno tu sondu vidět. To znamená, že další příjem signálu už nebyl možný. Tak, a teď. Ta sonda Huygens byla samozřejmě po celou tu dobu přeletu ze Země až teda k tomu Saturnu hibernována. Všechny její přístroje byly vypnuty a teprve na oběžné dráze kolem Saturnu byly nejprve oživeny baterie. Tam díky tomu, že teda ten přelet trval prakticky 7 let, tak dovedete si představit, co to udělá s akumulátorovými bateriemi, když 7 let s nimi nic neděláte, takže museli být depasivovány a tak dále, vyzkoušeny. Všechno fungovalo naprosto perfektně, takže se udělala další změna. Jak už jsem se zmínil, sonda Huygens měla 2 vysílače a Cassini 2 přijímače, každý na trošičku jiné frekvenci v oblasti zhruba 2 GHz. A počítalo se s tím, že obě dva kanály budou využity během sestupu té sondy atmosférou i tedy na povrchu Titánu k vysílání těch samých vědeckých údajů z přístrojů na palubě toho Huygensu, ale tak, že každý z těch vysílačů, že ten vysílač číslo respektive písmeno B, bude vysílat ta data spožděná o 7 sekund. Proč právě 7 sekund? Protože představte si, že to letí zavěšeno na padáku a ten padák s tím zavěšeným pouzdrem vlastně funguje jako kyvadlo. A to kyvadlo při té dané délce má nějakou dobu vlastního kyvu, která závisí na té délce a na
na intenzitě toho gravitačního pole. Bylo spočítáno, že ten TIF bude přibližně 14 sekund. To znamená, když bude vzdálenost těch dat vysílaných 7 sekund, tak když by ten TIF byl příliš velký, ten rozkyt, respektive ta frekvence nezávisí na velikosti rozkytu, to je furt stejná, to je vlastnost kyvadla, tak by se mohlo stát, že při tom vysílení toho kyvadla na jednu stranu bude ztraceno spojení, protože ta mírně směrová anténa bude koukat trošičku někam jinam. No? A tím pádem, když se to vychýlí na tu druhou stranu, tak se rozhodně dosáhne toho spojení. Takže tímhle s tím, prostě tím posunutím o těch 7 sekund, se předpokládalo, že dojde k minimální ztrátě vysílaných dat. Všechno ale na té palubě té sondy fungovalo dobře a z radiolokačních měření vyplývalo, že by síla toho větru a nárazy toho větru na Titanu nemusely být tak velké, jak se původně počítalo. Tak se řeklo, že bude lepší, když se zdvojnásobí frekvence snímkování a když každý z těch kanálů A a B bude vysílat jiná data. To znamená, že už jako nechtěli mít tu duplicitu, to zdvojení těch signálů identických, aby prostě to všechno vlastně dvojnásobně zabezpečeno. Tohle se předělávalo úplně na poslední chvíli a znamenalo to přeprogramovat řídící počítač toho přenosového systému, který byl umístěn na sondě Cassini. A jak se říká, práce kvapná, málo platná. Když se to přeprogramovávalo, tak v té změně na tom kanálu A došlo k tomu, že vypadla instrukce zahájit zápis přijatých dat do paměti počítače. Takže data z kanálu A šla správně ze sondy Huygens na sondu Cassini. Sonda Cassini je v pořádku přijala, v pořádku dešifrovala, ale nikam je nezapsala. Ty data, já jsem říkal, že sonda Cassini, nebo možná neříkal, ale myslel jsem si to, sonda Cassini sloužila jako retranslační stanice pro přenos těch dat na Zemi. Ale pozor, protože ten signál vysílaný z té sondy Huygens byl relativně slabý, ta směrovost toho vysílání z Huygens nebyla příliš vysoká, musel pro příjem těch signálů na Cassini být použita ta velká parabolická anténa. To znamená, po dobu toho příjmu těch signálů z Huygens byla sonda otočena parabolickou anténou proti tomu měsíci Titán, aby mohla přijímat ty data z Huygens a ne na Zemi. To znamená, všechno se to muselo nahrávat nebo mělo nahrávat do paměti počítače na palubě Cassiniho. A teprve v okamžiku, kdy bylo spojení s Huygensem nuceně přerušeno, tím, že teda to zalítlo za obzor, se sonda Cassini otočila opět tou parabolickou anténou vůči Zemi a pak teprve odvysílala ta data se záznamu. Jenže v tomhle okamžiku se zjistilo, že prostě těch dat je jenom polovina, jenom z toho jednoho kanálu. Nicméně i tak bylo získáno v podstatě tolik dat, kolik se počítalo původně. Tady vidíte ještě takové schematické znázornění toho sestupu s tou atmosférou, čili nejdřív byla
ta sonda brzděna tím atmosférickým brzděním, pak byl vypuštěn stabilizační padák, pak se otevřel hlavní padák, byl odhozen ten tepelný štít, sestupovalo to na tom velkém padáku, ale ve výšce zhruba asi 7 kilometrů byl ten velký padák odhozen a otevřel se místo toho menší padáček, což bylo z toho důvodu, aby ten sestup v závěrečné fázi se urychlil. Tadyhle ten sestup byl pomalý po dobu průletu tou oblačnou vrstvou, to bylo kvůli tomu, aby bylo dost času na měření chemického složení těch oblaků, ale pak šlo o to přistát co nejrychleji ze dvou důvodů. Jednak proto, že okolo panovala velká zima, minus 180 stupňů Celsia, takže bylo nutno dostat tu sondu na povrch toho měsíce dřív, než prochladne natolik, aby selhala její elektronika. A za druhé, že nebylo příliš mnoho času na to, než zalítne Cassini za obzor. Takhle si tedy představoval malíř, jak to vypadá po tom přistání na povrchu Titanu. A takhle vypadal povrch Titanu, snímkován z těch kamer na palubě toho sestupujícího modulu. Ve výšce 16,9 km bylo rozlišení přibližně 40 metrů na jeden pixel, tedy na jeden obrazový bod. Tohle to je mozaika dělaná ze snímků pořízených ve výšce mezi 10 a 8 kilometry. Tady vidíte struktury, které se velice podobají čemusi jako nějakým řekám. Pravděpodobně skutečně jsou to pupliny v povrchu té kůry planety. Tady zase složeně na řady snímků v okolí toho místa přistání. Tohle je rekonstrukce z mozaiky výšky 8 km, tady už je rozlišení 20 metrů, tady další panoráma a tohle už je záběr, jak vypadá povrch tohoto měsíce. Ta velikost těch jednotlivých objektů na tomto obrázku je tadyhle znázorněna. To znamená, tohle to jsou rozměry v centimetrech, čili tohle to je 15-centimetrový balvan. Pravděpodobně, aspoň podle tedy spektrální analýzy, se jedná o valouny tuhého metanu. Celý ten povrch je taková částečně kapalných uhlovodíků s nějakými zřejmě silikátovými horninami. V letošním roce navštívila ta sonda Cassini, když vykonala teda tu službu k tomu přistávacímu modulu Hiken řadu měsíců. Tady vidíte zase nějaké snímky, měsíc Hyperion, měsíc Enceladus. U toho měsíce Enceladus je zajímavé to, že byla dodatečně zjištěna velice řídká atmosféra, která obsahuje stopy vody. Ale je tak řídká, že prostě je to v podstatě teda vákuum. Ale ukazuje se, že musí tady existovat nějaký mechanismus, který doplňuje tu vodu do té
atmosféry v úvodovkách toho měsíce, protože jinak by tam nebyla vůbec žádná, protože ta gravitační přitažlivost je minimální. A tak se zdá, že tento měsíc má stejně jako měsíc Io určitou formu vulkanismu, že je vulkanicky aktivní, přičemž hlavním tedy produktem je vodní pára. Měsíc Epimeteus, jsou malinké měsíce, měsíc Janus, Enceladus, ještě jednou Enceladus, měsíc Tetis, detailní závěr na jeho povrch, ještě jednou větší, ve větším zvětšení. Další průlety 15. dubna, 16. dubna a další osud zatím nemůžeme definovat, ale předpokládá se, že by ta sonda měla vydržet nejméně do konce června roku 2008. Tam je plánováno ukončení primární mise, ale v případě, že bude sonda v pořádku a že budou finanční prostředky, bude její využívání pokračovat i po tomto termínu. Tady ještě měsíc Tetis, měsíc Dione, měsíc Enceladus a prstence A a B. Měsíc Dione, to je ten tmavší, a Tetis. Tam je vidět na rozhraní světla a tmy, je vidět velký kráter Penelope. Měsíc Rea, ještě jednou měsíc Tetis. Měsíc Tetis 200 000 km. Prstenec F, měsíc Rea, měsíc Tima. A teď se ještě zmíníme o dalších nových sondách, které míří sluneční soustavou. Je to v prvé řadě sonda Messenger, která odstartovala v srpnu roku 2004. Její hmotnost je zhruba 1 tuna, vidíte, to už patří těm sondám nové generace, těm menším. A ta míří planetě Merkur. Opět bude tady využito gravitačních manévrů kolem planet, a sice u planety Země proletí skoro přesně o rok po startu, v srpnu 2005, pak proletí kolem Venuše dvakrát a třikrát proletí kolem Merkuru. Všechny tyhle manévry budou na rozdíl od těch manévrů při letech k těm vzdáleným planetám dělány tím opačným způsobem. To znamená, aby se snížila rychlost té sondy vzhledem k Slunci. Tím pádem právě se snižuje ta dráha, ta výška té dráhy nad Sluncem, aby se dostala k tomu Merkuru. A konečně v březnu roku 2011 by měla být sonda navedena na polární dráhu kolem této planety a pracovat na ní po dobu 1 roku. To Messenger znamená vlastně jako poslíček, což je svým způsobem jako odvozeno od toho, že Merkur posel poslíček Borgů, ale znamená to současně takovouto zkratku. Nese tuto soupravu přístrojů. 2 televizní kamery, 5 spektrometrů, magnetometr, laserový výškoměr pro vlastně mapování povrchu, detektor kosmického záření a plazmový spektrometr pro hledání a studium plazmatu v okolí planety Merkur. Tady vidíte tu sondu v průběhu
jejich předstartových příprav. Tady je schéma, tady je ještě jednou na tomto schématu. Všimněte si tohoto štítu. Je třeba si uvědomit, že ta sonda poletí do velké blízkosti Slunce a proto je vybavena tímto tepelným štítem, který má chránit před nadměrným ohřevem. Další sonda, která teďko je relativně nová, protože byla vypuštěna v lednu letošního roku, je sonda Deep Impact. Je zase teda přibližně jednotunová a jejím cílem je kometa Tempel 1, ke které má dorazit velice brzo, 4. července roku 2005. Ta sonda sestává ze dvou částí. Ta jedna část, to je tahle ta, je orbitální část a k ní je připojen takzvaný impaktor. Ten impaktor má hmotnost necelých 400 kg, z čehož přibližně 130 kg, tady vidíte ten impaktor, těch přibližně 130 kg připadá na balast. Jako balast slouží vlastně měděné plechy. Ten impaktor se po dosažení té komety, nebo těsně před dosažením té komety, oddělí od toho mateřského tělesa. A mateřské těleso uskuteční úhybný manévr, něco podobného, jako dělal Cassini. A mateřské těleso proletí v relativně bezpečné vzdálenosti od jádra komety a bude sledovat pád toho impaktoru na jádro komety. Při tom nárazu, který bude zhruba rychlostí 10 km za sekundu, se ten impaktor vypaří a ta energie toho nárazu způsobí samozřejmě vznik kráteru na povrchu jádra komety a vypaření určitého množství materiálu toho jádra. Ten výtrysk plynu, který při tom impaktu vznikne, bude sledován jednak tedy tím kamerami, které jsou umístěny na té mateřské sondě a jednak dalekohledy ze Země. Protože dojde k vypaření velkého množství nebo relativně velkého množství té hmoty, tak se dá z toho plynu zjistit podstatně víc informací o chemickém složení, než se dá zjistit z běžného odpařování jádra působeného slunečním zářením. Druhá záležitost je ta, že z intenzity toho vyraženého, nebo teda, že z intenzity toho záření, způsobeného tím vyraženým materiálem, se dá spočítat i množství toho materiálu. A z množství toho materiálu se dá zjistit kompaktnost toho jádra. Ta kompaktnost toho jádra, když budete mít velice teda měkký materiál, tak se udělá vlastně kráter relativně malý, než když ten materiál bude kompaktní. A z tohohle všeho se dají jistým způsobem, nebo do jisté míry, dedukovat mechanické vlastnosti typického jádra komety. Proč je to zajímavé? Protože jádra komet jsou jedním z potenciálních
nebezpečí pro země kouly. Tak jako jsou vlastně nebezpečím i asteroidy. Protože srážka s takovým tělesem, pokud je větších rozměrů, je od kilometru nahoru, může způsobit celosvětovou katastrofu. A abychom měli možnost nějakým způsobem uvažovat o možnostech nějakého zabránění toho střetu nějakého takového kosmického projektilu se zeměkoulí, musíme znát jeho mechanické vlastnosti. Kdyby to byla, já nevím, nějaká drobná slepenina balvanu, která se rozpadne, když se to obrazně řečeno jenom dotknete, tak samozřejmě budete dělat akci zřejmě zaměřenou na to rozptýlit tu hromadu šutrů v dostatečné vzdálenosti. Když to bude něco kompaktního, tak nezbude nic jiného, než vymyslet nějaký mechanismus, jak vychýlit, jak změnit dráhu celého toho tělesa. Ale to, co teda se bude dělat, tak závisí na tom, abychom věděli, s čím máme tu čest. Proto je celá řada plánovaných dalších expedic k těmto malým tělesům sluneční soustavy s cílem co nejlépe poznat jejich mechanické i chemické vlastnosti. A to se dá očekávat v těch nejbližších letech tohoto desetiletí. Děkuji za pozornost.